Hallo, meine Liebe. Wie geht's? Vítám vás u dalšího videa pro němčinu. Tentokrát začnu trošičku netradičně. Napsala jsem na tabuli pár slov. Chci, abyste se na ně podívali. Všechny z nich byste měli ve skutečnosti znát. Schrank, schön, anziehen, party, Größe, rot. A zkuste za pomocí těchto slovíček přijít na to, jaké je téma tohoto týdne. Už máte? Připomínám, šrank jsme probírali, když jsme dělali nábytek. Šrank je totiž skříň. Schön, přídavné jméno z loňského roku, schön je pěkný. Party netřeba překládat. Anziehen, sloveso s odlučitelnou předponou an. Probírali jsme ho, když jsme řešili denní režim. Anziehen, oblíkat. Größe, někteří si spíš vybaví přídavné jméno groß, velký. Tady ale vidíte, že se jedná o podstatné jméno, takže když uděláme ze slova velký podstatné jméno, máme slovo velikost. Rot, jasně nějaká barvička, konkrétně červená. Tak, když jsme si to teď přeložili, je asi všem naprosto jasné, že tématem pro toto video je Kleidung, neboli oblečení. Tak, vás za chvíli čeká slovní zásoba, kterou si přepíšete do svých školních sešitů. Uvidíte v prezentaci několik slov, které se týkají slovní zásoby pro oblečení. To znamená, najdeme tam kusy oblečení, ať už na horní část těla, na spodní část těla, na nohy a na konci nějaké doplňky. Takže prosím, tak jako jsme zvyklí, nakreslit obrázek a napsat k tomu německé slovíčko. Kleidung. Připomínám, jednotlivá slovíčka se vždy učíme se správným členem. Das T-shirt. Tričko. Stejně jako v angličtině, proto také člen das. Das T-shirt. Dívčí halenka. Die Bluse. Ženský rod. Die Bluse. Košile. Das Hemd. Jakákoliv košile, dámská i pánská, musí být ale na knoflíky. Das Hemd. Svetr. Der Pullover, nebo zkráceně Der Pulli. Cokoliv spletené vlny. Das Sweatshirt. Mikina. Jakákoliv mikina přes hlavu. Das Sweatshirt. Bunda. Die Jacke. Opět jakákoliv bunda, která se dává, když venku není teplo. Die Jacke. Die Jeans. Rychle džíny. Die Jeans. Kalhoty. Die Hose. Jakékoliv kalhoty z jakéhokoliv materiálu. Die Hose. Sukně. Der Rock. Dívčí sukně. Der Rock. Šaty, je tím mysleno dámské, ženské šaty. Das Kleid. Z toho vzniklo označení Kleidung. Das Kleid. Boty. Když mám jednu botu. Der Schuh. Většinou míváme ale dvě, proto plurál. Die Schuhe. Žabky. Die Flip-Flops. Pozor na to, je tam mezi tím umlčka. Flip-Flops. Je to opět množné číslo, máme totiž dvě boty. Ponožky. Jedna ponožka. Die Socke. Dvě, neboli množné číslo. Die Socken. Die Mütze. Jakákoliv čepice, nejenom zimní, je taková ta podzimní. Die Mütze. Klobouk. Der Hut.
Může to být slamák, jakýkoliv, pánský, dámský. Der Hut. Poslední doplněk. Die Brille. Opět, jakékoliv dioptrické sluneční. Die Brille. Teď, když už jsme se seznámili se všemi slovíčky, můžeme vzít učebnici. Nas. Auf die Seite 56 haben wir Übung 8. Das Hören. Ja, und hier ist ein Gespräch. Anton und Jan. Also bitte hören das Gespräch und dann lesen. Tak, připomínám, poslechneme si rozhovor mezi Antonem a Janem. Slovíčka, které jsme tady měli na tabuli, se právě v tomto rozhovoru objeví. Nakonec se rozhodneme, was ist richtig und was ist falsch, tedy které informace jsou správné a které špatně. Víme, že Alicia pořádá narozeniny, takže pánové vybírají vhodné oblečení, které si sebou vzít na párty. Tak, když jsme u toho oblečení, víte samozřejmě, že každé podstatné jméno, stejně tak i oblečení, musí mít člen. Připomínám, my jsme zvyklí, že co je rodu mužského, tak má zbarvení modré, rod ženský červené, rod střední zelené, množné číslo s výrazněm žlutou. Tedy der, die, das, plural die. V případě, že se bavíme o neurčité věci, samozřejmě používáme neurčitý člen ein, eine, ein, v množném čísle není. Tohle to všechno víme. Jako novinka jsou tyhle ty slovíčka. Povšimněte si, že končí vždycky stejně. Vzpomínáte si, když jsme se učili například přivlastňovací zájmena, mein, meine, dein, deine, že taky vždycky bylo důležité, o čem se bavíme. Stejně tak je to i tady s tázacím slovíčkem. Welcher, pro rod mužský. Welche, ženský. Welches, rod střední. Welche, opět plural. Tohle to slovíčko znamená který. Když mám na výběr více kusů oblečení, tak se právě tímto slovem zeptám, který z nich. Ano? Takže příklad. Víme, že máme das T-shirt, tričko. Takže welches T-shirt hast du? Které tričko máš? Oh, das orange, to oranžové. Nebo welcher Pulli kaufst du? Který ten svetr si koupíš? Oh, der blau, ten modrý. Ano? Takže tady tohleto tázací slovo, který, najdete i ve své učebnici. Máme ho v modré tabulce se sovičkou, tak jako vždycky. Tak, a když jsme u toho oblečení, máme tady ještě cvičení 9, 4. Lidé mají na sobě různá oblečení. Tady máme popis ve větě, co ten člověk má na sobě. Takže stačí jednoduše přiřadit člověka ke správnému popisu. Všimněte si, prosím, slovesa tragen, nosit. Ano. Příští týden se k němu budu vracet a budeme se učit vlastně to dávat správně do vět, ty slovička, které jsme se naučili. Na procvičení máme i pracovní sešit. Je tam hier ist Kreuzung. Je tady tedy křížovka. A naším úkolem je samozřejmě vepsat správně oblečení do křížovky a rozčlenit ho na der, die, das a množné číslo. Tímhletím by slovní zásoba k oblečení vlastně skončila. Pro nás to znamená příští týden přes Google malý testíček na zopakování si slovní zásoby. A jak už jsem zmínila, příští týden si procvičíme větnou stavbu s tím oblečením. Budeme se učit vazbu něco nosím, něco si oblíkám, něco se mi líbí a podobně. Also, das ist alles. Auf Wiedersehen!